Tyto volby jsou důležité, i když se tady nejedná o nějaký státní převrat, ale jde o to, aby se nedostali do vedení strany, které by byly proti Evropské unii. Už jednou se nám stalo, že kdysi naši představitelé odmítli Marshallův plán a pak to dopadlo na 40 let ve vřelém obětí Sovětského svazu. Dneska jde o něco podobného. Proto já podporu jak teda TOP 09, tak prostě Olgu Sommerovou, tak samozřejmě další strany, které jsou pro Evropskou unii. To je můj názor, tak to tak berte.